nebyl žádný bod, to utkání bylo nahoru dolů, hodně gólů. My si z toho utkání bereme pozitivní věci, kdy jsme proměnili dvě přesilové hry, které nás celou sezonu trápí. A je super, že teď se nám povedli dát dva góly a ubránění oslabení, kdy jsme byli několika vyloučený v té třetí třetině a děkujeme divákům, že přijeli v hojným počtu a my už se teď soustředíme na utkání Olomoucí v play-off. Tak my jsme chtěli vyhrát poslední zápas základní části. Myslím si, že já souhlasím s tím, že to šlo nahoru dolů, bylo to hodně šancí, bylo to lehkovážnější než klasický normální zápasy z jasných důvodů. A my jsme rádi, že jsme vyhráli na tom.